Červená karkulka v češtině za 60 sekund. Jdu lesem a zpívám si. Kam jdeš, červená karkulko? Jdu k babičce. Dnes má narozeniny. Nesu dárky pro babičku. Já půjdu rychlejší cestou. Babičko, to jsem já, tvoje vnučka. Jen pojď dál, dveře jsou otevřené. Babičko, proč máš tak velké uši? Abych tě lépe slyšel. Babičko, proč máš tak velké zuby? Abych tě lépe snědl. Co se to děje v tom domku? Какую сказку разберем следующей? Пиши в комментариях.